Simpsonovi. Ztracený případ. O ženách se říká, že jsou jako sodovka. Z pár litry skočké se dají snést. A když je vedro, pijem jak duhy. Občas je horko takový, že lidi otevírají okna, aby vyvětrali a dali průchod svým tajemstvím. Ne, zůstaňte, máte studený nožičky. Moment, už vím, kam se uchýlit. Tam, kde si pořád stěžují, že je jim zima. Najdi si vlastní průduch. Typický. Za celý můj život si pro mě neudělal nic hezkýho. A já jsem laskavost sama. Koukej mě tam pustit, nebo půjdeš do horšího ústavu. Horší už není. Tam, co dávají váleční veterány. Netvore, násilí na seniorech. Kde jste tak dlouho? Nejsem si jist, o čem to mluvíte, Abrahame, dědo Simpsone, ale potřebujeme pomoc při vyšetřování a to hned. Vy vykopáváte z hrobů mrtvoly? Žádný strachy, na